lidi, my vás vítáme tady zase na Letinech. Jsem tady s Adamem, který je právě v chatce, a s Vláďou, který natáčí teďkom úvod. A budem doufat, že vyhrajem zase závody, že jo, klasicky proti Raďankovi, Bobovi a tamhle stejí Honza. Strejda, a my to jedeme vyhrát, takže hned co něco přijde, tak se ozveme určitě, a zatím čus. Tak máme první záběr, nebo vlastně druhý, mě to uteklo, a teďko Mláďa. Pomalu. V klidu, Vláďa. Vláďa bojuje. Ne, klidu. Neplešní, no ne. Pěkný Vláďo, vole. To vypadá na osobáčka, ty vole. Jo, je tam, krása, parádička. Ukaž. Kolik pa má? Sorry. Ty píčo. 88. 84. Jo? Jo. Není to úplně narovnaný, teda dejme tomu, no, 85, vole, dejme. To je on ten odsaz nějaký zkroucenej. Ty čupko, dělej. Ještě furt nic? Ne. To zkus třeba? Ne. A ten bude mít dobrých 10 kilo. Ten bude mít, ten víc. On, ten má 10 kilo, 10 kilo je hodně málo, vole. Furt nic? Počkej. Nic. Nemáš tady tu normální? To musí jít, nečte, vole. Jo, hele. Už? Ne. Nebo? Když se to vypadlo, že jo. Co když to podržíš třeba? Já zkusím potom, když tak zavolat Indrovi, vole, jak se to zapíná tata. Teď je to na kilo nastavený. Kilo, vole. To, a nic? Zkus to na to. Teď je to na libry. Ještě. Kilo. Ne, libry. Gramy. Ty úplně vyjebaný, Petr, máš tu normální. Počkej. Jo, Adame! Sorry. Už já to vezmu. Tak, a pojď, hop. Čekej. Aby to tam bylo vidět. Čekej, teď se to chytnu líp. Mu to musíš pustit spora. 15 kilo. 15. No, počkej. 90. No, 16 kilo, no. Tak, je 10:30 a dostali jsme další záběr. To jde to vůbec? Jo. To jde přes Láďu. Jo. Píčo, on, vole, já si jim nehnu vůbec. Ne? No, jakoby hnu, ale píčo, ne ke mně, vole. Ale počkej, Láďu. Já bez nich nevidím, vole. Myslím, já si ten stan budu muset dát víc doprava, vole. Spíš dolů bych ho viděl. Není, ty píčo, to jde. Adame, vole! Já nevidím, vole. Hej, Adame, vole, jestli jsi ztratil. Je tam. Já je tam. Píčo. Krásná ryba, kámo. Je. 90, že? Jo. A je to i venu. Čekej, tak. Čekej, nesu. 12. 12. 30, 30, 34, 12, 34. Ještě hodíš na mě, jo, počkej. Já už to mám asi hodit tady, jo, pomal. Co? Ale. Takže kolik má? Počkej, já jdu zvědět. 86. Pěkná ryba. Na mě? 12, 27. No. Kolik? 58. Jo. Ale... tak pojď 8 přesný. To nemá ani to hovno, vole. 4. Aha. Zír, vole. Romadur. A 5.23, Vláďa záběr. Mě před chvilkou zas klasicky něco upadlo. Píču. Jsem neviděl. Viděl jsem něco ploutečku. To by to mohl být Amur, vole. To
Nebezpečný tohle. Podeber ho. Nemůžu asi ne teď, vole. Nice. Good job. Já ho plesknu. Dělej už něco. Má to video, ale na 6. Ty jsi střelačky. Ty jsi stoší to. Jak je ta podložka? Nevím. Pičo, no. Láďo, jak to tam vidíš? 93. 93. Ty kolik? To asi ne, no. To, nemáš tam libry náhodou? Jo. Ty, že tam bylo? 31. To byly libry, gramy. Jo. Mít. To je 31 15. Tam. Kolik? 14,55. Doháníme. Doháníme. Tak, další záběr je 5,59. Nelíbí se mu to. No to mě taky ne. Profesionální záběr od Petyho. Tak ty pojď, vždy ke mně pojď. K tobě? Proč k tobě? Aby tam bylo vidět ty čísla. 80. 78. No, 8,94. Nice. 8? Jo, bylo tam 8. Tak, 6,38 a máme tu další záběr. Nechci dělat jedna, vole. Po dobrý snídaní, vole. Ještě tu snídaní musíme dát tím, až to půjdem zavít a potom to pojede. MP z Rádes. Je to tak. Co je 19 kg aspoň. To ne, to vole. Ale bylo to zajímavé, jak to hned jelo do té bojky, vole. Teď ti to jelo do prostoru. Ah, kaprářská legenda. My bychom mohli pomalu zapínat kamerku. Můžeš hodit. Chytneš to? Je tam? Je tam. Čekej, čekej. Kolik pá? 74. No, bocha, ho natočím. Ještě. Nemá? Ne. Kolik má? 7,75. Teď můj díky. Je tam? Jo, je tam. Natáčení? Lambáda. Nezapnu. Vem jí taky a chod s ní. To má z toho klidně toho vyndej. Jo, dobrý, se zapíne. Ne. To je ta koule, že jo? Ty vole, Pety. Pěkně se kejfráč. Na kilabu je dost. Ty pičo, ten má držku jak svině, vole. Ty pičo, ale dobře rozřízl, vole. Ty pičo, on to zlomil. Ne. Ty vole. Já se z něho pojmu. Ty vole, on to zlomí. No to je konec s ním. Adam ho nezvedne, vole. Chceš pomoct?
Ty vole, to je macek. Píčo, já jsem cítil, jak to prasklo. Hej, tak to ne, ty píčo. Hovňáku, to ne. Krávo. Počkej, mě by se hodilo, pojď ho odměřit tady od teď. Ho tady odměřit od toho, trošku. To je jedno, odkud ho už měřit. Ty píš, to. 94. Jo. Jo. Má tam, vole, těch 18, no 19, no. Já ho nezvednu, kámo. Jak se zasmá. Když tak na šlišku, jo. Čopi, čo to je ledový, kurva. A jeď s ním, zaplosy, dělej. Mám? Jo, dělej. Počkej. Tak máme další rybu. Chytil Vláďa. Krásnýho lisáčka. Podíváme se, kolik je. Za devět jedna hodina. No, tak na se divně mě to líbilo. Tak. 89. Krásný. Dobrý. Tady máš, že jsou to nastavený kilo. A je tam 12:41. Posviť na to pak. 84 je to. 11. Jo. No? Nice. Takže se nemohu otočit ještě. No jasný. Jo. To má půl kilo, ty píše pěkný. No. Tak další ryba. 67. Vlastně to nemá ani 5. 7.20, vole. 7.20. Sedmdesát tři. Pak je. Ty píčo, 6 má to, vidím. To ani píču, podle mě. Že... Jako ukazuje to tam, ale přijde mi to kravina. Tak máme další záběr. Hezký Eddie. Teďka oba dva rárášti spinkali. Je půl druhý. Krásný záběr. To jde vládě, vole. Není trošku. Pičo. 86. Jo. 76 centiáků, pěkný. Hej, klidu. 11. Tak máme tady další záběr. Tentokrát Vláďa. Já nevím, jestli přijel teď průstup. Přejel. Vypadá to na kapříka.
Pojď ke mně, pojď sem, Vláďo. On je pod mýma prutama, víš? No nic, my se ozvem, až ho vytáhneme. 83. 4. Co? 84. Jo? Jo. Ty tě to 6, 7. Tak ty jsi to měl krátký, pičo. Ty říkal 86. No. Polej ho. Magora. Kámo, to je totální chuj, ten kapr. 13. Tak máme další záběr. Vlada F, taha. Tak to řekni znovu. Dobro vidět. Ty pičo, jak to prostě má zamotaný? Prostě Vláděvo návazec, klacek, někoho návazec. To je to naše olůvko. To je moje pičo, ne, to je vaše. Jo? Jo, to je vaše čum. Jo, to je tvoje, Vláďo. To je tvůj vlasec, nebo náš vlasec, ale je tam aj Eddieho vlasec, vole. No, no. Tak to vytáhněte. Hej, tak tady to, ale to jsem neviděl. To je pičo. Krávo, to jsem... Jau, jo, do piči. On mi mrdnul tím klackem, ty pičo. Já tady nebudu. Kam to mám plešit? Počkej, puš mi to, já ti to vyháčku, vole. Co to je, to je pletenka, pičo. Není to Čongýho náhodou? Dělej. Svít mi do píči. Počkej, já nemůžu svítit, vole, 20 ale, lidem. Co to je za háček? Nevím. Počkej. Puš mi tu čarovku do píči. No tak počkej, čum na to. Tak to nerozmotám ani za hovno. Dej mi tu čarovku do píči. Ty svít telefonem. Tak to, jak se ti povedlo? No tak zlom ten klacek, vole. Čum. Tam je to přes vlasce, ten vlasec, teda ten naviják, teda hovno. Počkej, Vláďo, už to mám, netáhni mi za to. Ale posviť mi. Tady je to mezi těma dvouma vlascema. To je Čongovo, kámo. Že jo? Normálně Ladíku, vole, my jsme vytáhli. No a to je olůvko z toho sundej, vole. Počkej, počkej, to poznám podle tohohle. Ne, tohle je Eddieho, vole. Tady to podle mě Čongo neměl, vole. A když Eddie mu se to neutrhlo? Utrhlo tady. Fakt? A Čung, to měl tady Čongo, ne? Ukaž to. Neměl, vole. Ne, to je náš. Natáčím, jsem mokrej. Tady když je. No chu, ale tady to se jen tak nikomu nepovede, jakoby, no. To pak napiš, vole. No to já jim napíšu, já si myslím, že už to slyšeli, ale... 72. 74. 4? 9 jsem tam viděl chvilku. Jo, 9. 9 kilo. Tak 8.50 a další záběr. Ten těch 8 kilo nemá, vole. Já kolik 70? Kolik 70? To je debil, tam dáváš tu, ten ocas, ty debil. 74, jo. Jo. Sedm, jedenáct. Tak 20.36 a Petty má záběr. Píčo, po dvou dnech, vole. Proč je bez trika, se neptejte. Kámo, on, vole, nebudu říkat. Eddie, úsměv. Kámo, nemám ho tam taky náhodou. On tam tak jako divně, tou ploutví čmachtrá nahoře. Takže. Změříme si kapřík. Ho. Kapřík. 61. 61, vážit to nebudeme, na té malej. Ale dá se. Tak, je 6,45. Adam měl další záběr. 76 cm.
9. Ne? 8.66. Já vás vítám na konci videa. Myslím si, že jsme si to užili docela, jakoby tu výpravu. Sice jsme prohráli, ale já jsem si vytáhl nový osobáčka, Vláďa taky. 19 kilo já, 16 kilo Vláďa, takže si myslím, že super. A uvidíme se určitě u dalšího videa. Mějte se.